Magnesia Litera, nominace. Radka Denemarková, Hodiny z olova. Autorčin nejrozsáhlejší román vznikal v průběhu jejich cest do Číny. Naléhavým způsobem vyjadřuje rozhořčení nad tím, jak čínský režim ničí lidi doma a ohrožuje i Evropu. Spisovatelka, čínská dívka, přítel, programátor, diplomat, pomeranč. Bezejmenné postavy tu jsou symbolickými typy jako v antické tragédii. Zda kniha vyhraje, sledujte 7. dubna.